Jak se dostal Mário Holek k trénování mladých začínajících fotbalistů? Tak tím, že jsem se okolo fotbalu motal nějakou dobu a mám děti samozřejmě a malýho k tomu směřuju i vlastně teďka druhého mladšího, tak jsem si řekl, že se mu budu snažit něco předat a začal jsem je trénovat. No a musím říct, že mě to baví docela. V čem to mají z vašeho pohledu vaši následovníci v čele se synem jednodušší a naopak složitější, než jste mýval vy v jejich věku? Tak složitější, jednodušší, těžko říct, jako za nás se trénovalo úplně jinak, než se trénuje teďka, jo, nějaký cvičení a podobné věci, tréninkové jednotky a to, tak teďka je to úplně někde jinde, takže mají to daleko pestřejší, než jsme měli my. My jsme hráli na dvě, střelbu a tady takovéhle věci a mají to daleko, daleko pestřejší, různorodější, takže myslím, že teďka to mají zajímavější ty děti. Co říkáte projektu, který se jmenuje Planeo Cup a zažívá jubilejní 10. ročník? Tak my jsme poprvé tady na tom Planeo Cupu, dřív to byla ta Ondrášovka, to je jedno. A musím říct, že mě to překvapilo, jakou to má atmosféru a pro ty děti je to, si myslím, strašně fajn a super, že si to užívají. Protože rodiče dělají super atmosféru, jsou tady fankluby a fakt je to pecka. Jaký jste trenér a jaký jste rodič směrem ke svému synovi? Tak tam je to trošku složitější, když otec trénuje své dítě, ale zatím si myslím, že to je v pohodě, všechno v normě a jsou spravedlivý ke všem. A v čem se syn potatil a v čem se od vás třeba liší jako fotbalista? Tak na to asi ještě brzo to nějak hodnotit, protože jsou začátci v prvních kručkách, ale musím říct, že má dobrý poziční hraní, že vnímá ten prostor na tom hřišti a tak možná si tady tohle, no jinak techniku tu jsem jako nikdy úplně moc neměl, takže uvidíme, je na čem pracovat. A kam byste to chtěl se synem dotáhnout, až jako trenér mládeže, do jakého věku? Tak tady tohle vůbec neřeším, já řeším teď a tady a hlavně, aby to ty děti bavilo, dokud to bude bavit mladýho, tak budu jedině rád.